Ahoj, já jsem Maki a vítám do dalšího videa tady s Vendou. Čus! Tady právě ne. Dneska si tady zahrajeme něco podobného, jako jsme točili. Tornádo, nebo tsunami a takovýhle katastrofický jako věci. A dneska tady máme láva je země. Země láva? Země láva. Vážně to vždycky řekneš obráceně, tak to nepochopíš. Vždycky to dám. Tak země láva. Kdy, no, logicky musíte se schovat, ne schovat, prostě dojít úplně co nejvíc, vemte si, že jo, coiny, které já teďka nezbírám, že to nestíhám, a musíte přežít, aby sláva nás nedostala, joha, tady ne, jsme nejvíš, co to asi jde, možná. Jo, vypadá to, víš, už se nedostaneme, ale koukám, že na druhé straně, kdyby jsme šli jako na střechu, tak tam je diamant, měli jsme jít z druhé strany. Tam byla ještě nějaká jiná straha. Jo, a jak koukám, vidíš, jak se tady bugujou? Prudou nahoru směrem, no já se taky bojím, že jako to není nejvyšší bod, který tady jako by šel. No, vypadá to, že jsme to podělali možná, takže uvidíme, jak to ještě dopadne. Vylezlo se tam taky, tak uvidíme, jako už je blízko. Bude to kurňa. Tak, jsou to asi, bych řekla, že velmi rychlé kurde. Mm-hmm. Hry, kvůli tomu, že už máme 1-0. Já už plavu. Zvládli jsme Počkej. To. Jo! Zvládli jsme to velmi rychlé hry, což je asi nejlepší, co může být, protože kdo by chtěl čekat velmi dlouho a dostal jsem se... Počkej, my už jsme to někdy hráli. Fakt. Já mám 7 přežití. A jo, já taky. Vidíte? Tak možná jsme to už někdy hráli, já už si to nepamatuju. Člověk ani neví, nevadí. Přesně tak. Ale mě vždycky jako tyhle ty hry strašně bavily, hlavně to tornádo bychom si Vendo taky mohli jako zahrát, to mě fakt bavilo vždycky. Tornádo, bože. Jak zase mě to vždycky ale bavilo, to bylo fajn, jak se tam ty tornáda vždycky měnily a tak. Dobře, tak jo, tak budeme tornádovat. Jo, jak se tam jako, tahouka bude rychlejší a tam má diamant, super, tak aspoň tady ten coin bych mohla mít. Teda pokud to stihnu nahoře, se vám odečítají sekundy, kdy ta láva jde nahoru a jde velmi rychle. A běžím. Kurňa, já jsem teda ne, že ne, jo, ale mě se teďko tady dokonce i seká. Seklo, jo, viděla jsem to, jak jsi tam šplhal na jednom místě. Ne, kdo mě schodil? To si děláš ze mě srandu? Já ne. Nikdo mě neschazujte. Nikdo mě tam schodil prostě. Tyjo, no to je fakt skvělý, no. Hej, ta holka, ta tady očividně schazovala někoho a furt skakla, tak trochu spadla sama. No tak, nebo ona. Tak paráda, jsem rád, že chcípla. Mohli jste možná i přežít ta... Dobrý, přežila jsem. Přežila jsme jenom dvě. To je blbý ta Vendo, že jsi umřel. Maky, no. Promiň. Je špatný se někomu spát, když někdo nepřežil, ale děláme to všichni rádi. Jo, no, to je pravda. O, teďka bychom si mohli dát tyhle ty schody. Kdo by nechtěl chodit schody do nebe? Tak dáme schody, no. No, já jsem dala schody. Dobře, já taky. Schody do nebe. A musíte si vybrat, který je vyšší, což je tenhle ten. Tyhle ty jsou vyšší. Myslíš? No asi jo. Řekla bych, že rozhodně. Takže tak, všichni tam běžej, teďka hlavně nespadnout, nebo respektive nesmíte se nechat vystrčit, protože by to bylo dost nemilé, i když vlastně vy můžete i běžet celkem pomalu, protože ta láva sice jde velmi rychle, ale zároveň se asi nevyplatí pospíchat kvůli tomu, kdyby náhodou byste spadli. Maky, pospíchej, dobrý. Dobrý, teď jdu sem tu. Teď jsem zvědavý, jestli tamhle ty lidi opravdu chcípnou nebo ne, čuž na ně. No já bych řekla, že jo, to je celkem jako dost nízký, já si myslím, že mají ještě 25 sekund a myslím si, že budou kápu, budou pod lavou, budou taková ta scénka z Terminátora, kdy začnou padat v té lávě a zvednou takhle ten palec. Kdo jste to neviděl, tak se styďte. Ale teďka, čužatel, jak umíraj. Bylo nám ctí s vámi hrát, ale 3 lidi si zemřeli. Snažíš se skákat, ale moc jim to nějak nepomohlo. Dobře. No, my přežíváme, je to v cajku. Přežíváme, ano. A momentálně bychom si zlomili všechny nohy, teda respektive ty dvě, které máme. Ano. 99 pointů, sice nevím, na co jsou pointy, protože my to stejně nevyužíváme, že jo? Mám 82, no. Škoda, že tahle ta hra trošku nemá, jako nápad je skvělý, ale škoda, že po té dlouhé době, očividně jsme to fakt hráli hodně před velkou oby, hustý, dlouhou dobou, tak by bylo fajn, kdyby změnili trošku textury, že to je taky hodně starý,
nebo jak bych to měla nazvat, asi jako jo, no, to je pravda. Že myslím si, že by to mohlo být kvalitnější. Nevím, jestli se tam chci přímo jako být spát. No, jako je obíčko, budeš to muset dát nějak rychleji, musíš se dostat dostat nahoru, no. Dobrý, skáču, oni jsou tady v celku pomalí. A tebe to tady hituje, no to ne, jako. Je, yeah, láva. No, to si děláš prdel, já tam ještě nejsem. Už lezu, už jsem vejš. Poles, Maki, poles. Lezu, hodně lidí tam chcípá. Maki, skákej. Aha, dej, kdo to dodělal jako první. Já mám diamant a získal jsem 250 pointů za to. Já bych řekla, že jsi přežil sám. Ano, jako přežil, fakt. Jo. Jako fakt? Tady jsem. Tak to je dobrý, no. Gratuluju, Vendom. To jsem třeba jako nečekal, no. Já upřímně jo. Jak jako, že jo? No, protože jsem věřila, že jsi fakt dobrý. Jo, takhle, to říkáš teď jenom. Jo. Zombie bunker, pyramida. To je jednoduchý, aby dala ty zombíky. Ta pyramida no. Se mi zdá velmi lehká. Ok. A tady máme takovou, aha. Je, už ty zombíci jdou po nás. Kdo? Venku. Jo, tam nějaký. Jeden, vidím. Takový to, kde chcete jako přesně bejt, protože tady jako mi nepřijde nějak extra, že by to bylo jako do vejšky. No, na té střeše maximálně. No ty vole, Ty jsi zapomněla na střechu? Ne, já jsem to musela celý obejít, jo. Uhni, jasně, holka. No. Má tam prostě na fera stále, aby prostě nikdo tam nemohl. Přesně, jak já jsem původně chtěla jít tam, ale pak jsem si říkala, ne, to asi nebude tak vysoký a kouknu do toho baráku, jenže v tom baráku nic nebylo a musela jsem jít až na tu druhou stranu. Na toho zombíka. Kde? Kde je no ten zombík? V té lávě, jak tady plave, čum. Jo, aha, tady, to nevidím, ne, ahoj, čus. Abych s tebou k němu nejdu, dobrý, nejdu, a to poplave k tobě. No, dobrý, nepoplave, spíš bym, že vzala ta láva. Ne. No, na levé straně děvčica už. Je kaput a my, dobrý, já už jsem se trošku bála, jestli to nebude taková ta jedna z map, kdy fakt jako chcípnete všichni, protože třeba tam musíte vyskočit ještě, abyste jakoby přežili, nebo jak to mám říct, jakože ta, no chápeme se. Rozumím ti, rozumím, neboj. Jaj, Snow Tower. Číslo 9, já jsem dala teda oby. Ne, no dobře. Máš větší šanci, že dostaneš diamant, Vendo. Dobře. Tady nesmím čekat, tady musím zaútočit hned. Vážně jsem, jo, spadl jsme. Musíš jít hned prostě. Musíš hned, jít hned, jdeš, přesně tak. Hned, okay. Skáču. Necpise. Spuce. Dobrý. Maki! Necpí. A ty se cpeš! Můj diamant. Chápeš, já jsem tam byl před tebou a kvůli tobě jsem umřel? Konečně vidíš, jaký to je. Ty se spadneš. Nic jsem jsem na konci. Ty jsi to... Běž do háje, tady, jo? Tady, vidíte ho tady? Běž do háje, jo? Ale můj diamant je, sice nevím, čemu nám je diamant, to je jedno. Ale jsem hele, ta holka mě chtěla vystrčit, no to je, ale... No? Píča. Jinak tě vystrčí, jinak se jí to povede. Ne, naštěstí nepovedlo, přežili jsme teda 3. Je divný, že i mě to nehytlo a ta holka se odpojila, to je špatný, co? Tak, láva byla teda s náma, takže to bylo zrovna úplně jakože na okraj, že myslím si, že nám muselo být teplo. Já jsem získal padák. Jsi získal padák? Cool. A jo, taky. Padák. Vážně tady někdo vyhrál 128krát magma field. Dobře. Trampolína. Dáme, já jsem dal trampolínu. Trampolína, já taky. Bude magma feel. Je magma. Je. Okay. Yeah. Dobrý, no tak kam se jako pořádně máš dostat? Jako typu jedině sem, ale jak tam vyskočíš? Tam nevyskočíš, ne? No přes někoho. Tyba, fakt, že jo. Prostě přes někoho, a jsem tam. Easy. Mati, už je to. Já jsem vyhrál. I am dead. Tam nebylo kam vyskočit. A celkem dost se vás tam teda dostalo. Tak očividně neumím skákat. A moment, co si dáme lidi? Co si dáme teď tam? Já bych dal Grand Canyon teda, ale no bohužel. Grand Canyon. Bohužel, Vendo. No, tam škoda. Lidi viděli sice ten, kam půjdeme, kde je největší, tamhle diamant. Vždycky běžte za diamant. Za diamant? Nebo za, diamantem? Za diamantem. Aha. A okay. Možná ho budu mít já? Ne. Mám ho.
Ty zmetku. Tady to vlastně neměl jako... být tvůj. Těžký není vyskočit, jakože přežít. I když jako je pravda, že vás lákají ty coiny, ale když nejste tak blbí, tak pro ně nemusíte. Teoreticky, jako chápeme se. No, takže jako tady to bylo jednoduchý. Vypadá to, že tady jsme teda přežili všichni. Nechám, protože tady furt ty holky skáčou. Prostě jak jeli tam, nebo nevím, ale vyhráli jsme. Nebo takhle, přežili jsme. No, tak teď nevím, co teda. Očividně vyhrává to vpravo. Bohužel, bohu dík, nevím, tady si vezmu já. Tak, nevezmu si coin, diamant je tamhle a vypadá to, že ho taky znova dostanu já. Máky, no. Ale já si dojdu ještě sem pro coin, protože to vypadá... Tamhle to je, víš. Dobrý, tak já to ještě přejdu, protože nechci umřít a nevím, zda to nebude zrovna úplně jako takhle na kraji. Já už ta to láva, takže jsem přesně tady. Krása, myslím si, že dobrý. Ty, a proč mi skáčete na hlavu, boha, jak blbci. Třeba právě zrovna tohle ta část, nebo ta stage, kdy právě musíš vyskočit. Třeba ne. Máš ještě 19 sekund. No, teď pohra. No, dobře. Prosím. Když myslíš... Jej, čupte, tak tady byste totálně nepřežili, tyjo. Tak to bylo celkem zrádné. A já jsem se, hej, poda, 3-2 sekundy, prosím tě. Přežiješ tady. Na tomhle tomu máme poda. To! No, já bych to tady asi ukončila, myslím si, že jsme se posunuli o dalších 6 přežití, což je fajn. Dostali jsme glider, který je taky moc hezký. Venda až z toho tak trochu zapadl do země. A já doufám, že se vám to líbilo. My se vidíme zase u nějakého podobného videa, protože dostala jsem celkem na to chuť si to zahrát. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.